sa bojím, že mi to sklouzne, tenhle mrzák. Jo, takhle. A to tu drže. Slyšíš? Já to myslím, tu pochličku. Se spále, tady se nespálíš, to je to. Tady, ty to máš úplně, no tak to někam postav nejdřív. Musíš to postavit, abych si to vzala. Ne, takhle to. No to už vidím, jak tam to vypadne. Musíš to držet. No držím, dobrý. Dobrý, nezadu z toho včas, no zvedni. No. Jo, takhle to. Jo, a to bylo, já to jsem jednou na internetu viděla a to bylo ze dvou plechové. No to jsem říkala. A mezi tím tam bylo takový jako ještě. A já říkám, že to bylo. No tak to bylo asi, aby to drželo, a to víte, bylo tam. Hezky. Jsem je vymakaný. Jo, pěkně to smrdí teda. Jsi tam dala všechno. No, tam jsou ta kukuřičný klas a různé klacky. Takové ten kukuřičný.